Vítám vás, vážení diváci, u dalšího videa a dneska se opět projedeme s jednosměrným KTčkem na lince 1. Jdeme na to. Takže dneska, i když jsem to vůbec neplánoval, protože jsou prázdniny a jak jsem říkal, vůbec nebudu mít čas, tak mi nakonec čas zbyl na natáčení, ale jenom chvilka. Jedeme tedy dneska linku 1 na Střelnou horu, mám konec noční s touhle kráskou, takže to ještě bude trošku zajímavější. Dnešní video je zajímavé trošku docela dost. Že dnešní video je první video, které natáčím s novým monitorem. Konečně, měli jsme trošku potíže s ním. Teda s firmou TS Bohemia, ale to je jedno. Nicméně, konečně už ho mám nainstalovaný a je plně funkční. Za což děkuji Datartu, že dokázal mi přivez funkční monitor. No, tak, já už vyjedu. Máme tedy poslední kolo na lince 1, pro mou směnu dneska. Zkouším nový nastavení zvuku. Nové nastavení zvuku. Lidická. Jak jsem s novým monitorem naprosto super spokojen. Hejrovského. Jelikož je to daleko větší, než to jsem měl za kus. Aha. Tak doufáme, že to budu doufat, že dotočíme. Na 6, ano, což není úplně nejlepší čas.
opravně výchovný ústav. To otevřu. No. Příští otázka. Evropská. Můžeme jít dále. Jinak, jelikož tohleto video nejspíš vyjde, až v řadom srpna na září. Tak, bych vám chtěl pořád hodně štěstí do nového školního roku, je mladšího. Ráno, jo, kde nemůže být ještě přetížené, jo, to... Mně by z toho nebylo z tohohle. Jo, jako já chápu, že se může přetížit internet. Když je prostě večer, ale ne, ráno. Že chápu, že večer v 9, prostě vám může kliknout internet. Karoliny světlé. Na přetížení, jo, ale... Prostě takovouhle hodinu, takový ta čas. Karoliny světlé.
budeme to mít dneska i teda se zátahem do vozovny. Protože, ačkej, jsme tady měli teď jenom 2 minuty, jo. Minuta, minuta a 2. No, to by šlo teď. To zavřeme a jeden. Příští zastávka, muzeum. Jediné, co mě aktuálně drží, je limča, kterou mám. Tak tam mě drží trošku ještě na dvoru. Příští brigádnická. Brigádnická. No. Ne, já pak si může být 22 stupňů. A když se podívám s proměnutím z okna, tak venku chče je tam hnusně. To je červené, co vlastně. Aby se člověk zblil. Příští zastávka. Bělovarská. Bělovarská. Tak uvidíme teda dopadne, aby se z toho vrátil nastavení zvuku, že to je vždycky peklo. Když to hodně zjednoduším, jak jsem použil předvolbu pro Battlefield na sim. Abych jenom... Příští zastávka, náměstí osvobození. Než to furt nastavovat a to, tak jsem použil prostě jiný, když v tom filmu to slyšet dobře. Tak uvidíme, jak to bude vypadat. A tak tady jsem opravdu. Českou tramvaj, to já neříkám, ale... Ale hlavně si zase nesmíme zbýt. A teda už tak si označit, že jo. To prostě je to, když se nám nesmí. Náměstí osvobození. Už mě skutečně zajímá, kdy vyjde ta nová verze, že když je červené, co ještě nevyšlo. Jako jsem pro, aby vyšla prostě, až bude hotová, jo. Ne, aby... Dám... Byla půlka věcí a ještě půlka z té půlky nefungovala.
Ale i tak si myslím, že by aspoň něco prostě víc mělo. Klidně jenom nějaký menší péč. A něco by víc mělo, teda to bude něco. Jo, protože ty lidi, kteří si vlastně koupili tu zlatou edici, a ti dvě aktualizace, které dříve byly napsané, že jo, tak jako z toho možná jenom jedno, že jo, a stejnou cenu jako ty, kteří měli dvě. Se přijde 400 na rok, což je nějakých asi 16 eur, že jo, nevím kolik přesně, tak prostě za to si můžete koupit jiný hry, které vás vyjdou na stejný prach, jo. A už máme den. Ura. Příští zastávka Hradeckého náměstí. A takhle se mi líbí jezdit, když je hezky vidět. Tak ho mám rád. Až ten večer. Až ten večer. Hradeckého náměstí. Jo, 16 eur 400. Plus mínus samozřejmě, jo, budeme to bajvočko. Celý den. Tak. Novozámecká. Když tady vezmete za 16 eur, to si můžete koupit za jiný hry navždy. Jo. Můžete si koupit RCčko do Eurotrucku. Částka za dva roky. Proto všem doporučuju si to vždycky kupovat té vánoční slevě. I když bych rád podpořil autora, tak prostě 400 na to se mi zdají moc. Jo. Váčovka.
a i kdyby byli klidně do toho hodnou placený. Jo, kdybyste si na začátku prostě koupili 400 zlat, jenom, nějaký spožděl, zlatou edici za... Příští zastávka, přijde kosmonautu, zastávka na znamení. A pak jste dostali prostě, a pak byl vyšel nějaký update zadarmo, a pak bude prostě nějaký DLCčko do toho, který už zase bude za peníze. Jo, ale ne to, že si přijde furt za 400 celou hru. Ale aktualizovat. Jo. Každý rok. Jo. Je samozřejmě na druhou stranu píše sám autor, podle mě správná logika. Nikdo do toho není nucen, jo. Takže to, že já jsem to udělal, to je moje věc, ale myslím si, že prostě ty 400 na tohle tu super hru dám, ale když se to kupoval, tím mám číslo asi za 200. Ostatních stojí okolo těch 16-20 eur. A to je ty dobrý. Takže nějak nechám, proč to tady nenechám. Já to chci jenom to detekce. Zále jsme hodili, že to detekce. Nad řekou. Takže já musím trát, ale něco mi nevím, že to je tam skutečně ta cena. Jo, nebo spíš myslím si takhle. Mě osobně jako peněžně neštve. Mě spíš to je to, že to hodně lidí odradí to hrát. Nad řekou. Příští zastávka u stadionu. Máte každýho názor, jo. Takže já bych ty peníze za to dal i znova. To ano. Ale zkusím se přiznat, že kdybych to dlouhodobě pak měl dávat, tak to už ne, protože když se vezmete, tak skutečně za 10 let dát 4000 za hru. Když třeba hra Battlefield 5 stojí, stává se začátku 1500, a teď se vezmete grafické možnosti. Ahoj. Teď se vezmete grafickou náročnost Simtu a Battlefield 5. Jo, Battlefield 5, kde se připadá to skutečně jako v reálu. Máte Battlefield být a můžete ho hrát 10 let. Jo, zaplatíte za něj na začátku 1500. Jo, zase jim zaplatíte za 10 až 4 tisíce. Protože nemůžete to brát kusově, musíte ho krátkodobě, musíte to brát dlouhodobě. Jo, když prostě ho budete platit furt, nakolik vás to vyjde vůči jiné hře. Jo. Příští zastávka. Ustřelnice, zastávka na znamení. Základní bezplatná verze, ta demo jakoby verze, obsahovala aspoň jednu trolejbusovou linku. Neříkám tramvajovou, když jsou dvě. Asi ne, jo. Ale aspoň tu trolejbusovou jednu. Kdyby to měla
být totálníka 18, nebo nějaká krátka 13. Dolná hora, konečná zastávka. Takže. Jo, to, že máte dvě auto, to jsou ty linky 24 a 42, ty jsou teda asi nejlepší ze všech, jo, když tak no to musím vám ještě mám ještě docela dobrá je 29, ale to je moc dlouhá, 61, pak už to bude ten cajk, prostě, takže to je taky dobrá, 90, to zbýt houby, pak je to všechno hrozně krátký. Střelná hora, konečná zastávka, prosíme vystupte. Ten taková věc, když si dáte vozovna, tak vám naskočí jenom dopředu a na těch bocích zůstane, jo. A ještě vzadu vám naskočí, jinak vám všude zůstane. To je taková jenom zajímavost, jo. Ne, že bych chtěl dělat video, jaký jsou tady chyby, ale... Mě to taková zajímavost, tak. No, a my můžeme rozhodně. Já se s vámi pro tohle video rozloučím. Protože jsme zjeli nerozjede, protože pak je za ním dobyla tráka. Nebo ne za ním, ale spíš to. Se ještě nic nevím. Tak. Cajk hra, musím říct, že skutečně se s ním velmi spokojen, je to vlastně jediná MHD hra, která obsahuje všechny tři je to co nabídnou, ale kdyby to byla ta cena na rok, bylo by to lepší. Já jsem si vlastně autora ptal, jestli je nějaká možnost za nějaký získat na Ford, že bych si nemusil navrhnout, že bych mu zaplatil 15, řekněme, jako za platový zájem, by to na Ford. Bylo řečeno, že vlastně se dává já se s vámi pro dnešní video rozloučím, protože že po dlouhé době jsem se hezky zahrál i s novým monitorem.
Nicméně pro dnešní video ze hry Sim to již bude ale všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Případně, že se vám líbilo, tak budu rád za odběr a za sdílení. To je asi teď aktuálně to nejdůležitější. A snad se uvidíme i u dalších videí, jak ze hry Sim, tak i z jiných her. Takže zatím mějte a čau čau.